Budeme muset začít tím, že máme level, který je víceméně dokončený. U Farao je to trošičku problém. A že já už tady mám všechno fixnutý. Jediný, co dělám, je, že čekám, až dostavíme pyramidu. To vůbec nevadí, protože o to víc já dokážu s váma kecat. Takže tady to jako je level, který mám rozehraný. A už jenom čekám, až se dostaví pyramída. A máme hotovo, vrhneme se na další level. Jo. Já jsem konečně dokoukal God of War Ragnarok. Okay. A dobrý. Já jsem se včera díval na další díly Last of Us. Začal jsem vlastně čtyřkou. A dost mě to baví. Jakože mi to dost baví. Ale myslím si pořád, že ta série je dost přehypovaná. OK, Go je skvělý. To mám radost, bublanino. To mám radost. A kdy bude Settlers 2 Gold? Red Baron je možná někdy. Jenom z nostalgie a jenom chvilku. Bude to něco prostě jako podle mě jako prehistorik nebo něco takového, jo? Že to jako jeden stream tomu dáme, ale je to nadlouho, není to podle mě atraktivní ani jako na koukání. Stačily ty Settlery trojky, ty jsou vizuálně zábavnější a stejně byly jako těžký. Takže tak. Mohu lehce ponouknout, ty můžeš samozřejmě, Grey Crowe. Jo, na tebe se stahuje výjimka. Protože jako v každém správném korporátu tady nemáme rovné podmínky. Takže můžeš. Snížení obchodování, jasně. Mám ty pyramidy dvě. Okej, dík. Okay. Osobně bych jako cenu pro tier 2 a tier 3 soby dal kouzelnické šachy Harry Potter. Na ně se už dlouho koukám. Tyva, to zní skvěle. Vydrž teda ještě, Virdo. To se podívám. Promiňte, čete, jo. Ale... Ty pičo, ale ty já chci taky, protože... Ty vole. Ty já chci pro svoji Zoru. Okej. No tak tohle určitě bude. Dej se kouzelnické šachy vypít. Jo. Tohle bude. Určitě to bude v dubnu. Já to píšu, mám to tady a koupím asi ještě jedny pro sebe. Ty budu muset už za svý prachy. Dám je Zoře, protože Zora hraje teď kon šachy, protože je zakoukaná do chlapce, který hraje šachy. A... Let's go. To je strašně dobrý nápad. Moc krát ti děkuju, Virdo. To je správná cesta. Tyhle šachy bych si i zahrál. To je dobře. Je dobré ráno, RPčko. Čau. Vítám tě tady. Mechy, děkuju moc krát za follow. Vítám tě tady v korporaci, kde se fláká a nic nedělá. Vykřičníka a zjistíš víc o tomto streamu. To je strašně dobrý nápad jako na dárek. Z toho se moje dcera, Ježíš, Zora se z toho úplně posere. Tak jo. Tak, teď potřebuju... Obdivuhodnosti, ne, kde to, já to zase se tady musím zorientovat, že to vydržte mi chvilku. Monumenty, malá stupňovitá pyramida, jo. To můžu mrdnout kamkoliv, ne? Doufám. Jo. Fajn, děkuju. Až se Zorka zakouká do někoho, kdo bude dělat v zoo se slony, taky jednoho pořídíš? Ne. Ale musím ti teda říct, že pokud se zakouká do někoho, kdo hraje šachy a pokud se zakouká do někoho, kdo v zoo se stará o slony, obě dvě jsou to docela dost dobrý varianty. Vizualizoval jsem si mnohem horší, jo. Ale musíš pospíšit, než ten chlapec zlomí srdce. I když hráči šachu většinou nebývají lamači srdcí. Přesně, ten bude dokonalej. Ten bude lepší než tatínek. Očekávám video na Instači, jak dostaneš náklep v šachách od Sery. Já už jsem dostal, ona mi už jednou porazila. Reálně, aniž bych jí nadržoval. Akorát jsem jí brutálně podcenil, že jsme byli normálně někde na výletě. V Kuksu, jo. A já jsem vytáhl šachy, protože jsme je tam někde viděli a zahrám se, jo. A ona zná pravidla. Nebo znala tehdy a jela a já teď jsem doma jako mluvil se Šterkou, že jo, a teď
Terka, tady Zora. Hraješ, tati, a já. To je mat? A Zora. Co to znamená, tatínku? Říkám, to znamená, že jsi vyhrála. A byl to mat asi v nějakém osmém kole. Nebo nějaká kole prostě píčovina. Jsi říkal, wow. A fakt vyhrála, jako že jsem ji nenechal. Prostě jsem jenom idiot. To bylo skvělý. To jsem měl hrozně velkou radost, to jsem na ní pyšnej. No a teď ty jede na Chess, já nevím, jestli znáte tu aplikaci, tak mám hroznou radost, že vlastně jakoby já mám Family Link, takže vidím, kolik na mobilu tráví času a vlastně nejvíc na mobilu tráví, tráví vlastně na Chess, což je super. Chess, ne, Chess, ten, co mě sponzoruje přes Jetoxe, ne, ale SS. Šikulka, no. A tam se učí nové věci, zatím ona nemá ráda jako kompetitivnost úplně, takže vlastně hraje proti kompům a určitě se tam různě jako otvíráky a podobně, protože ona vám to jako i radí, co máte dělat. A už myslím, ten Adam chodí, jsem řekl vlastně jméno, jsem si řekl, že neřeknu, takže ho z toho neslyšeli, ale prostě ten, ten kluk, který se jí líbí, tak, tak chodí na šachovej kroužek a už ho vyklepla. Takže úplně super. Že jsem taky hraju šachy, no. Že jsem hraju všichni šachy. Tak jestli hlas hraje šachy jako kabo, tak se nedivím. Mina Lamička, já mám takový plán, jo. Až příště bude kalba, já vezmu kabo sebou, nebudu to muset streamovat a tím pádem říkat lidem, co mají dělat. A vyklepnu tě jako svině. A zahrajem si normálně, jakoby, zahrajem si o 5 sabů. Normálně, reálně. Mám o 5 kilo. Takhle, na stůl ho dám. Já chodím do baru, co se jmenuje Chess. OK, to je cool. A už by to, ahojky, dobré odpoledne, tobě. Dopověď se mi, lamičko. Chess zatím vyhrává na plné čáře, vždycky. Chess vždycky vyhrává. Tak, děláme i menší pyramídu vedle toho, že jsme dostali dost dobrou radu. Moc krát děkuju, Grey Krale. Let's go. Takže její balící metoda je vydrtit ho v šachu, aby je už nikdy nehrál a měl trauma. No jo, přesně tak. Jo, tady máme tu armádu, která je strašně legračně udělaná. Jo, jsem byl tady. OK. Já si jenom mrknu pro jistotu, jestli všichni všechno mám, že teď na to dost seru. Vypadá to, že snad jo, bohové sympatie rozčílení. OK, prach a Osiris jsou rozčlení, to není asi úplně dobrý. Tak to trošku zpomalíme a mrdnem sem dva chrámy. Prach a Osirise. Já mám tu hru hrozně rád. Cezar maličko lepší, ale je to super. Páté kolo, vítám tě tady. Čágo, děkuju, že píšeš tady. Koukám, že máš dlouho tady saba a přitom ty to píšeš, že četuješ poprvé, to je mazec. Napůl člověk, napůl pes, nejlepší přítel sám sebe, Chess, ano. Dneska speedrun, no jenom pro, nebojte, za chvilku to bude pomalý. A za chvilku budu i jako aktuálně hrát, problém je, že já čekám, až se dodělají pyramidy. Což je relativně zdlouhavý, jo, takže proto to speedrunuju teďko. Všechno už mám fixnutý, tady by neměl být v ničem zásadnější problém. Takže vlastně se jenom čeká na to, až to dokončím. Ten oheň ve městě může být trošku problém. Očekávané záplavy budou perfektní, to se mi snad stalo po první životě, ty vole. OK. Dáme se domečky. Dáme sem zahrady. Snad to. Prachu máme úplně strašně. Mám 60 táců. Což je úplný úlet. No a naštěstí se dělají tady teď obě dvě ty pyramidy najednou, což je paráda. To byla dobrá rada. Nádobí nemáme. Takže budeme muset skladovat nádobí na chviličku. Ne. Tak, takhle. A uvidíme. Nechci outsourcovat stavu pyramid na mimozemštěny, ty to udělají rychleji. Rád bych. Omega, jak to bylo zrychlení, tak to vypadalo jako kdyby tam ty týpky, co to staví, zazdili pod šutry. Co ty zase nevidíš, Alžbyto?
To ty zase nevidíš. Ale jo, je pravda, že mimozemštění by nám to fixli. Tak. Pošleme tady faraonovi. Já jsem řekl faraonovi, co se to děje. A... Hráme. Jsem chronický lurker s darovaným předplatným. Tak to je dobré. To je dobrá diagnóza. Fifth wheel. A teď jsi to porušil, víš to? Zase chtějí něco po mně. Dobrý, já to naštěstí máme, takže do pohody. Přesně, co na to říká doktor. Mě by strašně zajímalo statisticky, kolik je tady lurkerů. Jakože mě fascinuje, že tady občas chodí lidi a dlouho ta část jsou tady třeba půl roku a ani nepípnou a pak najednou začnou třeba hrozně komunikovat. Nebo já. A pak třeba začnou komunikovat, což je super. Že třeba po půl roce vytáhnu z lurku. Mimochodem, Vektorko, psal mi technik, úplně skvěle jsme se dohodli, je dost dobrý, evidentně ví, co dělá, takže respekt, máte dobrý techniky, klaním se vlastně. Nejspíš, zatím mějte připravený radši pro 3 hráče plus mě, ale nejspíš tam dojedeme jenom 2. Bohužel. Protože v momentě, kdy prolomíš mlčení, tak už není potřeba držet ten status, jasně. Někomu to prostě trvá, kým si zvykne na lidi, já to naprosto chápu, neboj. Taková je třeba moje dceruška, Lotinka, takže já tomu rozumím. Doktory taky sleduju jen z dálky. Víš, jsi dokonce i vtipnej, ty vole, škoda tvýho lurku. Vždycky jen pozdravím a jdu do lurku. Jo, Janku, to je pravda. To je pravda. A co těch tvých 25 darovaných předplatných? Ty se taky totiž ukazuješ, víš. Takže pořád jen čekáš v čekárně a když se řekne další, tak se schováš přesně. Já bývám lurker na půl úvazku. Okay. Ještě, že máte ty Bejkovo super emoty, co byste bez nich dělali, lurkeři? Zipiš, oh no, jakože 2 axnapy nebo jen 2? 2 a, jakoby 2 a Game Master, takže 2 hráči a já. Xnapy mu do toho, on jakoby řekl, že jo, už jsme s tím počítali, už jsme se i domlouvali, ale skočilo mu do toho nějaký lolko klasicky. Ale mám vymyšlený, neboj se, jak to udělat tak, aby to bylo dost boží. A nechci ti to zatím tady spoilovat před lidma, než potom třeba do mailu. To jsem línej vypnout. To mi přijde dobrý. To mi přijde dobrý, že jsi línej vypnout batch. Skočilo lolko, přesně hashtag skočilo lolko. Nejde nic, nešlo nic, jak by napsal Etox. Stínový choče, čau. Páci z armády. Nejde to třeba takhle jako odklikávat, ty vole. Tady ta pyramidka, ta se dělá tak krásně, koukněte. To je zase nádobí, jo. Na tohle seru. To nebudu dělat. Takový drobeček, jo. Stejně taková píčovina. Já myslím, že tahle hra mě naučila jedno. Pyramidy jsou úplná píčovina. Jako fakt. To nespojuju každopádně. Okolo to se nedá nic, jo. Tak to bude boží. Bude, slibuju. No, jíl vám nebudu dávat, ten potřebuju. Řekni to Goaldum. No. Já mohu se podívat na ten film. Ten je dobrý. Ten film je dobrý. Zakťaktel na tebe, no. To jsi určitě říkali to, co je musel stavět. Jo, to je pravda, já si myslím, že teďkont... Ano. Duše starých Egypťanů se mnou tiše souhlasí, Jandrej. Beduje má farao mechaniku, že časově na dohrání. Že by mohl umřít ten, pro koho stavíš pyramidu dřív, než by se postavil. To by bylo dokonalý. Ale ne, výváři evidentně nebyli takový kundy jako ty, princezno, a nenapadlo je to. Dneska ráno jsem na něj koukal, byl jsem vzhůru do 4 do rána, píše RPčko, po těch letech je to skvělý film, já ho mám rád, no. Mám rád, že jsme tady řešili, na rozdíl od toho seriálu, taky řešili.
Nilometr je taky legrační. Tohle je hotový, nebo ne? Vypadá to, že ne. Ještě nějak dělej. OK. Tak uvidíme. Uvidíme. Potřebujeme lidi. Ale je to hezký, ne? Tady jsme to jako tu metropoli zbudovali nádherně. Mám pocit. Takže bych tam dal náhodnou šanci, že skape a ty budeš mít co vysvětlovat. Skvělý. Jsem tak strašně rád, že nedizajnuješ počítačové hry, princezno. Víš jak? Když si budu myslet, že svět stojí za hovno, tak si připomenu, jaký by svět byl, kdyby si designoval počítačové hry a hned mi bude líp. Ne, pro mě jsem na tebe možná až moc zlej. Musím odklikávat, furt odklikávat. Historické pozadí pyramidy je docela zajímavé, ať už období jako celek, nebo důvod, společenská situace kolem jich samotných. Kytrsane, můžeš nám to přiblížit? Ne, já s tebou úplně souhlasím. A tě moc rád. Takový Dan Vávra 2.0, přesně. Jsem si řekl, že Dan Vávra má prostě strašně moc followerů na Instači, tak možná, že když to vezmu jeho cestou. Víš jak, jako zkratka. Vypičuju prostě každýho, koho uvidím a třeba to zabere. Tak. Oheň ve městě. Já ho nevidím. Nahoře. Ježišmarja. No jo. Přístav. OK. Dík ty vole. Nakažená voda. Krásky suce nastavení kratším městem některých tvých občanů onemocněli, protože bylo něco ve vodě. Jen doufej, že se problém nebude stupňovat. Nebude, jsme v pohodě, to vyvádíte. To je do pohody. Jsme trošku industriální město, no. Ježišmarja. Žádné ASMR smrkání. Na poslední chvíli jsem se zastavil. Víš, že na smrkání jsou kapesníky a ne to leťák? Viděla si Tori mojí B-Rate back scénu. Vidíš tento leťák po levé straně? To je můj signature move. Víš? Ale jako asi máš pravdu. Tak jednu máme hotovou, tady to se dělá a bude hotovo. Další mechanika, může vyhořit ta pyramida. Necá může spadnout. To by bylo hustý, hele, představ si, že to hraješ. Hraješ to prostě hodinu, čekáš na to, až se to dokončí a musíš tam mít architekty, protože když je nemáš, tak ti to celý spadne. Normálně před tvýma očima, po hodině, ti to celý takhle se složí jako domeček z karet. Fuck you, vole. A hraj to od znova. To by se ti líbilo, ne? Zkouším brainstormovat trošičku tvým směrem. Co ty na to? No například skoro vypadá, jak kdyby stavili jen špunt na tu velkou vedle. To je pravda. Jo, jakože, a pak to velkým jeřábem, jenom takhle vezmou. Teď ty vole by měli tohle vzít velkým jeřábem a mrdnout sem a hotovo. Máš pravdu. Počkat, na B-Rate back scéně ten toaleťák na smrkání. Já myslím, že aktuálně akutně potřebuješ po Hawaii pizze. Ne, Hawaii pizza byla celá po. Minutu potom, co to spadne, tak umře pan panovník. Přesně tak. Tak v pohodě, nejsem jediný, koho to napadlo. Vpáci z armády. No, to už bude hotovo. Máme tady takových. Jsem se rozhodl, že na to všechno seru. Prostě odklikám. Ani to nečtete.
Takovýhle jsem husťák. Ani to nečtu. Jo, ale tohle bych mohl udělat. Ať nepičuje faraon. Nice. Že jsem tam tak debilně postavil ty kasárna, tím pádem to mám vyřešený, nemusím se tím tak hrotit. Proto podle mě dávají ekonomické a vojenské mise vedle sebe, aby ti z pyramid nešiblo. Jo, jasně, to je celá chytrý. A proto si je nemůžeš vybírat tak často jako v Cezarovi trojce, že jo, Greycrowe? Protože tam si vyloženě mohl si říct, jakoby jedu jenom ekonomickou, anebo jedu jenom bojovou. Jestli se nepletu. To je vtipný, jak už docela dlouho jezdí ty kameny, než vyjedou až nahoru, to mě docela baví zase, na ten detail. Jo, ty šachy jsou fakt dobrý nápad. Ty šachy jsou dobrý nápad. Ne, ne, ještě jinak. Už to mám vymyšlený. Panovník těžce onemocní. Jde se podívat na to, jak jde stavba. Filčar mu dává max pár týdnů. V momentě, kdy mu ukazuješ, že už zbývá dát jen posledních pár kamenů, tak se ta pyramida rozpadne tobě a panovníkovi přímo před očima. Aby si mohl ještě vychlat následky z toho, že ti to spadne. To je skvělý. A u toho, jak to ten faraon vidí, tak dostane infarkt. Tady ti to občas nějak strčí, nějakou strčí samo, vím. Ale vypadá to, že to asi máme, ne? Yes! No, je dobrý. Úplně to vidím. Ne, víš co, on bude na slavnostním, jo, ještě to vyšperkuju. Tam budou takový ty, stuhy. A bude na slavnostním zakončení stavby pyramidy, a to je, že nějakej ocas, někdo jako já nebo ty, tak nahoru má dát poslední kámen. A tím to celý skurví. Jakoby, že to prostě neunese, ta pyramida. To je fakt dobrý. To je jako nějaká scéna z Asterixe, jo. Já si myslím, že to je dokonalý, jo. Je to dokonalost. Jsem rád, že jsme na stejné vlně, princezno. To je skvělý. Takže v Asterixovi by to zachránili, to je na tom to nejtrapnější, že jo. Já jsem na tuhle mapu pak další ekonomickou, už se mi to trochu zajdlo. Tak já mám právě výhodu, že s váma můžu kecat. Ale příště normálně jsem to zapomněl, ale příště to normálně budu dělat tak, že tady ty pyramidy normálně jako pušnu offscreen a nebudu vás tím tady vůbec zasírat, jakože rovnou budu hrát pak už další mapu. Ale vypadá to, že to je hotovo. Hra je uložena. Monumenty ještě potřebuje jeden bodík a jsme v cajku. Tento hrob se stane vaším hrobem, jo. Ale hotovo. Yes! Pokračovat ještě 5 let? Ne. Excellent. The royal necropolis. Hurá. To build is truly splendid. Truly splendid. Families years of dedicated service have been richly rewarded with a sacred. To je taky dobrý. To, co myslel Romanky, je ještě lepší, princezno, poslechni si to a čte. A nebo místo stuhy omelem přefikne přímo ten faraon, nějaký provaz, ten schodí lešení a dominovým efektem spadne pyramida. Je dokonalý. No by to mohl být atentát na něj, že to jakoby je tak vymyšlený, celá ta pyramida, to už hodně venistorumujem teda, ale že to je celý vymyšlený, že ho to zabije, že ho ta pyramida zabije. Tak. Doba pyramid. Jižní Dashmur, nový druh pyramidy, anebo Buheni Drezura Nubijců. Tak si přečteme oboje, ale asi půjdeme ještě do ekonomický, no uvidíme. Tam je napad, že by to udělal ten faraon. Přijdeš o ten moment, jak ten faraon se sílá zlobu na tebe, že jsi to posadil, to je pravda. Jak to jakoby mílejmno. A jdem na obtížnost normální teda, kdyby se náhodou někdo ptal, ať to úplně zase tak moc jako nepřeháníme, jo. A fair sized settlement south of Dashur, the site for Pharaoh's bent pyramid. Once in place, this city will provide the workforce necessary to complete this ambitious project. The bent pyramid is to be constructed. Proč ta hra není polsky?
Ještě si dělejte prdel z polštiny. Já mám pro vás vymyšlený obsah jeden takovej. Na podostavení se zažehnou motory a celá pyramida se vrátí zpět do vesmíru. A to je vtipný. Pokud ho mají spoiler, po téhle už vybrat moc si nebudeš. Po této mapě už si nebudu moc vybírat, jo? OK, díky. Pernak do Polska. Ten je ukecanej. Beside the second cataract of the Nile. To the north, Egypt has opened relations with Nkomi on the island of Cyprus. This land okay. Is named for its abundant reserves of gold. Eva Farma. Bylo docela dost dobrý, ne? Akorát se bojím, co by sem přišlo za děcka. Já musím tady chránit. Tady ten ostrůvek boomerů. Teď budete proti, určitě. Protože někteří z vás nejsou. Vektorka bude určitě první. Cože? Tak. Náš nový faraon Snofref snad se rozhodl, že tato čtvrtá dynastie bude připomínána jako největší, jaká kdy v Egyptě vládla. Jeho architekti vymysleli hrobku dokonce honosnější, než je Hunejova stupňovitá pyramida a faraon si přeje, aby ty dohlížel nad jejím postavením. Budeš muset založit přiměřeně velkou osadu na jihu Dašmuru, místě pro faraonovou lomenou pyramidu. Jednu domy tohoto města budou poskytovat sílu potřebnou k dokončení tohoto náročného projektu. Lomené pyramidy jsou stavěné tak, že vnitřek je z plochých kamen a zevnějšek z bílého vápence, takže může neustále svítit v pouštním slunci. V Dašuru nalezneš dostatečné množství vápence, ale budeš muset dovážet potřebné množství plochých kamenů pro tento druh podnikání, to jenom si můžu říct. Faraon si přeje, aby naše hranice byly posunuty dole na jihu a k dosažení tohoto cíle bude potřebovat poslat vojsko pro vpád do Nubie a založení opevněného města v Buhenu vedle druhého kataraktu Nilu. Na severu jsme, o co je katarakty, já nevím, co to je. Na severu jsme otevřeli přátelské vztahy s Nkomi na ostrově Kypr. Tato země je pojmenovaná podle jejich hojných zásob mědi. Kypr. Jako kopr? To jste věděli, čete? OK, tak jsem se dneska zaflexím na svoji ženu. Tato země je pojmenovaná, to už jsem řekl. Všechny vzácné drahokamy můžete obdržet od nedávno založené egyptské předsunuté stanice v Serabit Kadim v zemi Sinai. Poslední dobou se však stává zasobování nepravidelné kvůli nepodajným beduinům a konanějcům útočícím proti kolonii a my si nejsme jistí, jak dlouho tam egyptská vojska postavení udrží. To je cool, jak to jako dějině vlastně jako by mi to háže občas klacky pod nohy, to mě se rozbaví. A co mám pro tebe novinku? Ti, co poslouchali Evu Farno, už fakt nejsou děcka. Aktuálně to je spíš mámovská interpretka. Aha, dík, tak jsem nevěděl. Dobrý. To je pravda, já nevím, já jsem asi spíš zoomer, ale občas se cítím jako boom a Evu Farno opravdu neposlouchám. Boomerži tam je podle definice teď už 60+. A, OK, tak zoomer, tak já nevím, co jsem já. Už jsme to tady řešili. Vicky, v současné době se výraz katarakt používá pro označení nízkého stupňovitého vodopádu. Ronio, neděkuju. Případně souvislého peřejnatého úseku. A řeky s velkým vysokým spádem. Jsi skvělý. Katarakt. Jsi mileniál, to je ono. Jo. Já jsem lasický dům. Jestli tam prdel. Klasický důmor. OK. Počkej, ty jsi taky mileniál, ne? Kapíko, no co jsi ty? Jsi generace X. Na nic musím běžet, dělat něco do P. Měj se hezky, Nikolasi. Měj se hezky. Taky, OK. Když jsem chodil do školy, přišlo mi, že Eva je pro děcka. Dneska myslím, že je to kočka. Dobře, ty vole, tak jako... Než půjdeme do tý... Co je ročník 98? Nevím, Repiku, co je ročník 98? Eva... Farna. Počkej, tohle to kočka teda není, ne? Jak jde? Ona už docela stloustla.
Jo, když máš rád, když to máš rád zaoblené, chápu. Chápu. OK. Generace Z, OK. Já se o tom vůbec nevyznám v tomhle tom. Tak dobré. Ty vole, nám docela vyrostla holka. OK, tak jsem fakt starý. Jsem fakt starý, čete. Jdem na to. Jdem zase na ekonomii, jo. Mně se líbí někdy trošku víc, než by muselo, ale když se to dá do formy, tak dobrý. To se mi líbí, ten přístup pro Nione. Pro dětech si těžko udržíš postavu 18-leté. To jsem ani nemyslel. Ona má dvě děti. Některé věci prostě nechci vědět. A co, probuď se. No já právě spím, schválně. Rozumíš tomu, milá mamičko? Kdybyste z toho zbláznili, nebo mi došlo, že stárnu. Vy mě tady uměle probouzíte. Resurrektujete. A já nechci. Přesně, tenhle stream existuje jenom proto, abych si uvědomoval, jak stárnu. Zmrdi. Je to tak? Pravda má dvě děti, tohle jsem si šet nepotřeboval. Děkuju, kapíku. Děkuju. Koukni se znova, jak vypadá Natalie Oreiro a je to. Já si na ní budu koukat, jak vypadala, když jsem byla mladý. No. Tak, musíme se mrknout, co my můžeme dělat. Nemůžeme tady těžit zlato. Což je trošku problém. To je docela dost napíču mapa a ten nemůže ani jídlo mít, OK. Poslal bych link na rozdělení generaci mužů. Krištofe, požádej o permit, nebo já to udělám za tebe. Můžete prosím vás dát permit Krištofovi? A dá doba taky porno. Mně stačilo minule, jak vypadala Madonna. Ano, ano, už to nebudem, ta Madonna mě vyděsila, to nebudem vůbec to. Máš rychlost 100, ne, snížil jsem to.